Za 12 hodin plus nějakou tu minutku vykročíme do nového, neznámého, dosud nezmapovaného nového roku s číslovkou 2024. Přejeme vám, aby se vám něm splnil nějaký váš tajný sen, což by bylo jenom dobře. Hlavně si užijte každého z toho navýšeného počtu 366 dnů, ze kterých se tedy bude skládat. Mimochodem, tento rok si připomeneme, že český rozhlas Brno už vysílá rovné jedno století. No, pokud se vám každý den v tomto sudém roce podaří někoho pohladit, pochválit, vyloudit úsměv na jeho tváři a kdybyste jenom v duchu pomysleli na něco dobrého a užitečného, no tak on ten den nebude promarněný. Což vám přejí s redaktorem Markem Zouharem a mistrem zvuku Petrem Javorkou i autor Josef Veselý. Půl dne na hranicích mezi dvěma roky se ozve zvon v obci, která leží na hranicích mezi Českou a Slovenskou republikou. Ve strání. Mezi námi on je docela skromný, ale v tomto kraji je dobře slyšet. Vysí, vyvěží, tedy ten zvon, v kostela povýšení svatého kříže, který byl postaven v pseudogotickém stylu a je hodnotným dokladem architektury začátku minulého století. Na jeho místě stával menší zděný kostel, pro nějž byl využit materiál ze zničené tvrze na místě původní hradní kaple. A tak v doprovodu jeho zvonění dnes poslední den roku 2023 rozdělíme na dvě poloviny. Dobrý den, milí moji.